Po dvou letech se v Chuchelné opět konalo vystoupení ke Dni matek. Těší se na to hlavně rodiče těch nejmenších, ale vystupují od těch mateřské školy až po naše deváťáky. Programu bylo místo pro recitaci, ale i zpívání. Skoro pětina žáků chodí do pěveckého sboru, takže dneska hlavně zpíváme, ale taky tančíme. Na představeních byly znát dlouhé chvíle strávené zkoušením. Cvičili jsme zhruba samozřejmě od pololetí, už se chystali nápady, ale potom ten měsíc byla taková intenzivní příprava. Skvělou atmosféru poté podpořil zcela zaplněný sál. Děkuji pedagogům, ale děkuji rodičům za to, že v hojném počtu tady tu akci navštívili, protože vidím, že sál je úplně plný. Maminky na závěr obdržely mimo krásného přání i dárečky. Maminkám hlavně pevné zdraví, ať jim děti dělají radost, ať chodí domů ze školy s úsměvem a ať ta spolupráce škola, rodina a to naše sdružení rodičů, které nám hodně pomáhá, ať je pořád na té nejlepší úrovni. Děti si připravili kulturní představení jako dárek pro všechny přítomné maminky z Chuchelné, Markéta Jeníková.